Ahoj, dnes se podíváme na chmel. Chmel každý zná, ví, že se z toho vaří pivo, ale málo kdo ho pozná v přírodě. Tohle to jsou starý loňský chmelový výhony, které se pnou na stromech až do několika metrů a dělají takovýhle svazky. Nejenom, že to je dobrý vazivo, dá se s tím svázat leco, dá se to zpracovat na různé provázky, na uchycení výstroje v přírodě, ale chmel je dobrý, jeho šišky jsou dobrý na čaj, nebo si z toho můžete udělat pivo, pokud jste dostatečně zběhlí, dobrý. Ale na jaře, když půjdete ke kořenům a vytáhnete ze země celý ten stvol, tak narazíte na mladý výhonky, které ještě nevylezly. A tyhle ty výhonky můžou nahradit chřest. Nebo můžete jima nahradit chřest. Dokud jsou takhle bílí, tak se dají jíst svým způsobem syrový. Nemusí se upravovat, ale lepší je, když to maličko povaříte 2-3 minuty a máte z toho chřest. Neboli něco lepšího než chřest. A foj, jsem to neočistil. Takže nějaká ta hlína tam tak je. Výborný. Takže tohleto jsou mladý výhonky chmele. Tyhle ty jenom odrbete. Vždycky si najdete stvol, který se už pne. A když vytáhnete kořen, tak jich tam najdete několik desítek. Oni jsou křehoučký, takže se dají jenom volámat. A chce to očistit, protože jsou od líny. Takže to jsou výhonky chmele.